Jako každý rok byla 31. října ukončena letní sezóna vesky areálu Mariánky. Jaká ta letošní sezóna byla nám prozradil vedoucí areálu Vladimír Černý. Proti té loňské byla trošičku horší, horší ne přímo v návštěvnosti lidí na Lanovce, protože ten počet byl, dá se říci, téměř schodný, jako bylo v loňském roce, o malinko míň, ale bohužel díky tomu, že se dělala tady kanalizace, málo kdo to ví, ze zádubu úplně nová až sem dolů, tak během vlastně letních měsíců se tady kopalo přesně v těch drahách, kde my jezdíme letní koloběžky. A bohužel teda letos jsme letní koloběžky neprovozovali, samozřejmě hostům to chybělo a nám ta tržba z toho taky chybí, co si budeme říkat, že jo co se týče vůbec toho celého léta, strašně rychle uteklo. Strašně rychle uteklo. Vidíte dneska, že se tady balí to dětské hřiště. Já tady sekám z jezdovky. Dá se říci, že už máme téměř posekáno, chybí poslední nějaká hodinka práce a budeme chystat všechno na zimu. A příprava na zimu, to jsou především práce spojené s údržbou kabinkové lanovky což znamená odstavit lanovku, sundat kabinky z zákona, udělat veškeré ty revize. To samé se týká vleků. Kluci mezi tím během té letní sezony připravili u našeče na vleky, zrekonstruovali, zrepasovali, dá se říci, takže doufám, že se tam nebudou trhat ty provázky, jak se občas stávalo. A jinak připravujeme všechno na zimu. 25. prosince bychom chtěli začít. Co se týče té zimy. Pokud bych měl nějaké prognozy, nejsou úplně ideální počasí, poslední rok, tu poslední zimu jsme zasněžovali při nějakých maximálně 4 stupních a ty prognózy nevypadají líp ani na letošek, tak já doufám, že se nám podaří do těch Vánoc vysněžit, spustit minimálně krakonožku a moc bychom chtěli teda současně s tím pustit i ten levý vlek, který těm, těm lyžařům, který lyžovat umí, tak trošičku chyběl. V té loňské roce v tom začátku, doháněli jsme to až během toho ledna takže doufám, že s se nám podaří. Zajímalo nás, jaké budou letos ceny. Zdraží se oproti minulé zimní sezóně? Co se týká cen na zimní sezónu, v podstatě zůstávají stejné, jako byly v tom loňské roce, budou tam hodně zvýhodněny ty rodinné jízdenky a jinak teda už v současné chvíli až do konce tohoto měsíce, to znamená do listopadu, probíhá předprodej permanentek na sezónu, předprodej permanentek za zvýhodněnou cenu. Takže pokud chcete, mail je Marianky se pošlete objednávku a to všechno ostatní už samozřejmě zařídíme my kolem té permanentky. Takže tolik asi k letní sezóně, tolik zimní, nevím, co bych víc řekl. Doufejme, že zima bude dobrá, alespoň tak dobrá, jako byla ta loňská.